Dovolte mi, abych vás přivítal na naší jarní soutěži na 38. ročníku Velikonočního Prostějova. Nebo ne Velikonočního Prostějova, je to vlastně 38. ročník Prostějovské 2.7. A jelikož bez... Nepotřebuju. Zatím můžu. Dobrý. Večer. Tak jsme sloučili, jak víte, podzimní jarní soutěž, takže vlastně jsou všechny tady ty ceny nebo všechny tady ty kategorie v jednom. Takže pro nás trošku ujela. V první řadě mě dovolte, abych přivítal primátora města Prostějova, pana Mirka Pišťáka. Zástupce svazu letců 21. počky, pana Zdenka Nohavu. A já vás vítám asi všechny, ještě jednou. Bohužel se vás ale pomůžu, myslím, že už asi těch ročí zahajujeme, tak trošku smutně. Takže chtěl bych vás poprosit, jestli bychom mohli být to ticha, určitě památku předsedu 21. odbočky svazu letců Luboše Valehraka, který zemřel po dlouhé těžké nemoci v lednu. Určitě ho znáte, byl takový příjemný pán, který tady chodil se zástupcem ze svazu letců, vybírali si svou cenu, takže jestli vás můžu poprosit minutkou ticha, jestli jsme uctili jeho památku. Zvláštní kategorie a republikový cenu, který byl vyhlášený, takže klasický dýcháč, UFO Panzer, hanácký článek Letaka, cena svazu letců, cena firmy Eduard, cena Boa Agency, to je o nejlepší civilní letadlo, cena Z-Trade, je o nejlepší model stříží, jakýmikoliv. 12. roční memoriál Jardu Zatloukala, 38. roční prostě 2.7. nejlepší vrtulník a Grand Prix Trophy a máme přislíbenou cenu Panteru z Proseka, takže by mělo proběhnout tohle. A tady nejmavější doplňková, která snad je generáció Pantera, je to 90. ročník, takže předám ti na chvilku slovo. Já se na chvilku vezmu. Prosím vás pěkně, jak Hanáckýho tvarkle všichni znáte, kdo nezná, tak vysvětlíme. Soutěž se bude konat 11 hodin, bude se konat venku zase, protože tam je pěkně zima. A prosím vás, kdo by chtěl soutěžit, a vzhledem k tomu, že to je 10. ročník, tak doufám, že budete soutěžit hodně lidí, tak startovné je 35 korun, protože tvarkle strašně podražili. Ne, to je jako fakt. Ale oproti předchozím ročníkům jsem teda zajistil, že jsou dole z restaurace, takže budou podleželé. K tomu bude politr piva, v té ceně samozřejmě, a hodnotné ceny. Takže za mnou, prosím vás, jo? Po zahájení, tak za mnou, jestli se píšu a 35 korun startovné. Děkuju. Tak, děkuju Jardovi. Jedna z našich důležitých. Prosím vás, uvědomte si, jak je náčelník veliký, jo? A můžu někdo naštve, tak já bych vám nechtěl přát vidět, co dělá. Co nezdá. Je to nejdůležitější z našeho. Já bych potřeboval, nebo chtěl bych hodně poděkovat sponzorům, bez nich by tady ta akce v podstatě ani neproběhla. Děkuji vám všem, kteří jste přijeli. Jsem rád, že jste přijeli a doufám, že se příští rok 19. už na to vychází, že se tady setkáme znovu. Ještě na děkuju, a jsme pár let začínal na chvilku koníčka, je pokvíkne, takže... Zde se jdou.